Přesně takto přivítal Jack Sparrow svoji novou posádku na pirátské lodi během karnevalu dětí z mateřské školy na Hořanech. Na pomyslné palubě bylo během celého odpoledne hodně veselo. Máme tady piráty, máme tady princezny, máme tady námořníky, bojovníky, prostě všeho druhu něco. Já jsem Batman a na karneval se mi líbí. Nejdůležitější je to, aby se bavili jak děti, tak i dospělí, protože karneval je o tom, aby byla zábava. A k té jistě přispěl i Pirátův kouzelnický um. Já jsem na karneval přišla s bráškou a vykouzla jsem s pirátem medvídka. Mně se líbilo kouzlení, když jsem vykouzlila vajíčko a peníze. Až budu velký, budu taky kouzlit. Mně se líbilo, jak jsme tancovali a jak ten pirát kouzlil. Ale nebyla to jen kouzla, která dětem zpříjemnila karnevalovou show. Připraveny byly i různé soutěže, za které děti v závěru obdržely věcnou cenu. Karneval mateřské školy na Hořanech není ale jedinou takovouto akcí pořádanou ve Stonavě. V maskách se v sále domu PZKO budou postupně prohánět i děti z dalších místních předškolních a školských zařízení. Ty z Hořan vás už teď na ně zvou. Všechny vás zveme. Hej, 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 na maškarní rej. A pojďme se pro moje asistenty.